Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa. Tentokrát tu ovšem nejsem sám, bude mě doplňovat Jakub z kanálu Věděli si. Je to tak, stejně jako kolegové z kanálu Edisco, tvoříme edukační videa a to jak na platformě YouTube, tak i na platformě Instagramu. Všechno podstatné samozřejmě naleznete v popisku, ale teď k tématu. Na den přesně před 400 lety, 8. listopadu roku 1620, se na Bílé hoře poblíž Prahy střetla armáda českých stavů, svojsky císaře Ferdinanda a katolické ligy. A proto si tohle výročí připomeneme videem o 30 leté válce. Ta začala jako střet habsburských katolíků a českých protestantů, ale rychle se z ní stal celoevropský politický boj o moc. Všechno to začalo u nás, v zemích tzv. koruny české, kterou ovládali habsburští císaři, což byli většinou přísní katolíci. V Čechách ovšem bylo víc protestantů a platil tu Rudolfův majestát, který měl zaručovat náboženskou svobodu, jenže Habsburkové tenhle slib nedodržovali. Za císaře Matyáše byly bohoslužby protestantů ještě povolené, ale církev začala bořit některé jejich kostely, no a pak byl za následníka císařského a tedy i českého trůnu prolášen Ferdinand II. Štýrský, krutý a neuvěřitelně zbožný odpůrce reformace. V tu chvíli českým stavům, tedy hlavně měšťanům, došla trpělivost. Skupinka těch nejradikálnějších v čele s Jindřichem Matyášem Turnem vyrazila v květnu 1618 na Pražský hrad a vyhodila z okna dva místodržící a jedno jejich písaře. Měl to pro ně být trest smrti, ale všichni tři pád z druhého patra přežili. Tahle druhá pražská defenestrace nicméně ostartovala stavovské povstání. Hned další den Češi obnovili vlastní vládu 30 direktorů. Později neuznali Ferdinanda II. a českým králem místo toho korunovali Friedricha Falského, což byl německý kalvinista, takže také protestant. V Německu byla situace podobná. Taky tam proti sobě stáli protestanti a katolíci a vznikla tam i katolická liga, která se připojila na stranu Habsburku. Stejně tak císaře podpořilo Bavorsko a Španělsko, kde taky vládly Habsburkové. Naopak k českým stavům se teď přidala Morava. Dvě z nepřátelné strany tady máme. Válka může začít. Jelikož se tahle první fáze týkala hlavně českých zemí a německé falci, říká se jí válka česko-falcká. V roce 1620 se české armádě Krišnofa Haranta z Polžic a Bezdružic podařilo proniknout až k Vídni, ale pak se musela zase stáhnout. A teď se dostáváme k té bitvě na Bílé hoře. Císařská a katolická vojska měla asi dvojnásobnou přesilu a unavení stavové se po dvou hodinách rozutekly. Friedrich Falcký utekl domů do Falci a Morava a Lužice se vzdali. Definitivním koncem bylo pro Čechy 21. červen 1621, kdy bylo na Staroměstském náměstí v Praze popraveno 27 českých strujců stavovského povstání. Dnes tento masakr nazýváme jako poprava 27 českých pánů, i přes fakt, že pět z popravených byly německé národnosti. O šest let později vydal Ferdinand obnovené zřízení zemské, které uzákonil absolutismus a jediným povoleným náboženstvím určilo katolické křesťanství. Komu se to nelíbilo, tomu nezbylo nic víc, než se ostěhovat. Mezitím se začaly k boji proti Habsburgům přidávat další protestantské státy. Boj za svobodu náboženství pro ně ale byl jenom záminkou. Ve skutečnosti jim šlo o území, o moc nebo třeba o obchodní postavení. V roce 1625 vznikla protestantská koalice Anglie, Nizozemí a Dánska, ale reálně se do boje vydal jenom luteránský dánský král Kristian IV. Abychom mohli pokračovat, musíme zmínit Albrechta z Wallsteina. To byl obyčejný protestantský šlechtic, který ale přebyl na strou císaře a různými pochybnými způsoby získal hromadu peněz, obrovské pozemky i vliv. Například nechal razit takzvané dlouhé mince, v níž bylo málo stříbra, takže neměli správnou hodnotu. Kromě toho to byl ale také schopný vojevuce a měl vlastní disciplinovanou armádu, se kterou bojoval po císařovi boku. Slavili jeden úspěch za druhým. Nejdřív porazil Dány u Desavy, pak se probal až ke Kodani a nakonec je podepsat líbeckou mírovou smlouvu. Dalším vyzývatelem Habsburků bylo Švédsko, konkrétně král Gustav II. Adolf. Habsburkové se začali Waldsteinovi moci trochu děsit a tak ho zbavili velení, což byla ale obrovská chyba. Švédsko bylo velmocí a Gustav měl revoluční taktiku i skvělé dělostřelectvo takže katolíky u Breitenfeldu úplně rozdrtil. Rozdíl byl také v tom, že švédové bojovali jako přesvědčení protestanti, zatímco ostatní armády byly poskládané z různých cizích nejatých oddílů. Hlavně z mušketýrů a pikenýrů s pětimetrovými píkami. Takzvaní lansknechti prostě bojovali za toho, kdo jim nabídl větší žolt. Nešlo jim o víru, ale jen o peníze a kořist. Kudy prošli, tam kradli, rabovali, vraždili. Proto bylo třeba severní Německo na konci války úplně zdevastované zpátky ke Švédům. Ti dál vítězili a společně se saskými vojsky vtrhli do Prahy, takže Habsburkové museli znovu nasadit Waldsteina. Ten se sasy začal vyjednávat a se Švédy se střetl u Lucenu roku 1632. Vypadalo to na švédské vítězství, ale král Gustav v boji padl, což podlomilo švédskou morálku. Když se císař dozvěděl, že Waldstein bez jeho souhlasu vedl mírová jednání, prohlásil ho za zrádce a nechal ho zavraždit. Mír se si nakonec Habsburkové stejně uzavřeli a zbytky Švédů zahnali s pomocí španělské armády, takže už se zdálo, že bude na chvíli klid. Jenže takový šťastný konec pro Habsburky se vůbec nelíbil francouzům. Přestože Francie byla z větší části katolická, rozhodla se využít příležitosti a omezit Habsburský vliv tím, že se přidá na stranu Švédů a dalších protestantů. Poslední fáze je tedy známá jako válka švédsko-francouzská. Francouzi obsadili pár pevností ve svaté říši římské a vítězili taky proti španělským Habsburgům, třeba v bitvě u Rukroa. Švédové v čele s Torstenconem zase vyhrávali krvou bitvu u Jankova a pokračovali směrem na Prahu. Tou dobou už ale začala mírová jednání ve Westfálsku. Obě strany byly vyčerpané a v roce 1648 se tedy domluvili na takzvaném Westfálském míru, který měl všechno vrátit do původního stavu. Třicetiletá válka tedy nemá jednoznačné vítěze a poražené, i když některé země byly s výsledkem určitě spokojenější než jiné. Třeba Švédové díky míru získali několik pobřežních pevností a tím pádem i kontrolu nad Balským mořem. A Francie si nechala území západně od Rýna, které předtím patřilo svaté říši římské. Napak no Habsburkové něco málo ztratili. Koruna Česká přišla o horní a dolní lužci a jak jsme už zmínili, nejhůř dopadlo Německo. Švédové se ještě po uzavření míru zmocnili Hradčan a malé strany v Praze, ukradli cené umělecké sbírky a snažili se protlačit přes jediný Karlův most na pravý břeh Vltavy, ale to se jim nepovedlo. Stáhli se i z kořistí a třicetiletá válka opravdu skončila. Co do počtu obětí šlo tehdy o nejhorší konflikt vůbec, a v Evropě si tohle místo udržela až do první světové války. Během těchto 30 let, mezi roky 1618 a 1648, přišlo o život asi 8 milionů lidí. V českých zemích tuhle válku nepřežila zhruba třetina obyvatel a v některých částech Německa si jich konce nedožilo až polovina. Většina obětí přitom nepadla v boji, ale zemřela hlady nebo z důvodu nemoci. Vestfálský mír také znamenal ještě větší absolutismus a i náboženská omezení byla přísnější než dříve. Desetitisíce protestantů museli emigrovat, mezi nimi třeba i Jan Amos Komenský. Na druhou stranu byla tahle válka svým způsobem krok směrem k samostatnějším státům, protože moc císaře třeba v Německu dost zeslábla. To by bylo k tomuhle videu všechno, teď si můžete zkusit kvíz nebo opakovací kartičky. Já vám moc krát děkuji za spolupráci, samozřejmě vše podstatné najdete v popisku. Sledujte nás i věděl si na Instagramu. A zatím, čau, čau!